Strana 3, cvičení 3, přečteme si zadání, vypočítejte. Tak dobře, tak jdeme počítat sloupeček A. 47 plus 36, takže nejdříve připočteme desítky a potom k tomu jednotky. 47 plus 30 to rovná se 77 plus 6, 7 plus 6, 13, takže 83. 247 Plus 36, to jsou vlastně tady, tu část jsme už počítali. Takže to je vlastně to samé, jenom se to odehrává v jiné stovce. Takže to bude 283. Sloupeček B 80 minus 25, bez deseti, bez desítek, pardon. 80 minus 20 je 60, bez 5, 55. No a tady 380 minus 25, takže tento příklad se odehrává v jiné stovce, takže to bude 300, 380 minus 25, 355. Výborně. Takže vy si vezmete tušku a papír, vypnete si video, zbývající tři sloupečky se pokusíte vypočítat. A za chvíli si to zapnete, video zpátky a já vám ukážu řešení. Takže vypínáme teď a počítejte. No a kdo si nyní zapnul video, tak se těší na řešení a podíváme se. Kontroluji to, co jsem počítal já, no a teďka tady si zkontrolujte C, D, E. Máte to v pořádku? Bezvadný. Zase o trochu lepší v pís pamětném sčítání a odčítání.